Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od Prima Kočiček. Máme tady naši bandičku známou, ale chtěli jsme vám ukázat, co se tady děje. To byla část kuchyně, která neprošla rekonstrukci, protože to nebylo jakoby důležitý. My jsme měli minulý rok velkou rekonstrukci celého útulku, ale s tímhle jsme otáleli a nakonec jsme se do toho pustili, protože léta letoucí nebyla ta linka odstavená a nám se nelíbilo, teď už je to seškrábaný. A vlastně Michal se svým bratrem tady si mákli a musela se oškrábat vlastně ta zadní část a bude se to znovu potom připojovat, všechno se to pod linkou musí uklidit, několikrát vytřít, je to tu několikrát vytřený, jsou tam nánosy, takže ještě tuhle tu část kuchyně musíme zrekonstruovat a taky měli jsme tam, kapala nám tam voda a tak dál, tak jsme to brali vzali jsme to při jednom a zkrátka dobře, takhle to tady teďka vypadá aktuálně, tohle videjko je aktuálně na webíčku, včera byla neděle 8.1. kluci tady makali a zkrátka dobře dneska to bude strejda Michal sám už nahazovat a tak dále. Bylo to nutné a do bazárku by to mělo být všechno v pořádku, takže uvidíme to, protože vám tu dělá takovou kočičí kulisu, což je super. Jinak kočičky jsme tady nechali, nebylo to nějak něco, není to něco velkého, proč bychom měli stresovat stěhováním a tak dále. A oni tady v klidu spínkali, takže je to dobrý. Za nás dobrý, oni neví, mýho, že no, už ví, že jsem tady a je to takový, že úžasný a postupně to tady takhle nějak takový ty ještě záludnosti, co na nás vykouknou, dořešíme, protože samozřejmě na domečku je spousta práce a v rekonstrukci se bralo jenom to hlavní. A ještě je tam jedna důležitá věc, oddělat linku, odšroubovat linku a tak dále. A tam jsou ty lištičky a to taky neumí úplně každý a právě od Míši bratr, vlastně švagr můj, tady tohle umí, staví kuchyně a tak dál, takže jsme se na něj obrátili. Tak jo, přáteličkové, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou. Ještě jednou to vezmu, tak abyste viděli zákoutí. Ozveme se zase.